Takže pokud byste potřebovali vědět, co třeba aktuálně dělá bývalý prezidentský kandidát Jiří Drahoš, tak aktuálně tohleto. Tihle lidi se musí spolehnout na ostatní a vzhledem k tomu jsem přislíbil účast. No, já moc nevím, proč a co má jako přinést. Každopádně se Drahoš prostě za přítomnosti jásajícího davu slanil na invalidním vozíku z nuseláku, což následně osobně oslavoval, jako kdyby vyhrál prezidentskou volbu, botanickou soutěž o nejhezčí fíkus a Česko hledá superstar dohromady. Rejžo, můžete tam ten triumfální placák s obdivující manželkou ještě zpomalit a přidat nějakou triumfální melodii? To je ono. Nuselský mistr světa ve spouštění na laně Jiří Drahoš teď kandiduje do Senátu za Starosty a nezávislé. A tohle byl jeden z vrcholů jeho předvolební kampaně. Takže už víme, že umí zpívat. A to je ta krásná země. A taky tancovat. Teď ještě k tomu všemu umít slaňovat na invalidním vozíku. Co byste jako víc chtěli? Tady máte naprosto ideálního kandidáta do Senátu, protože všechno, co jste teď viděli, bylo úplně zbytečný. Stejně jako ten Senát, takže svůj k svému. No. Eva Siková je respektovaná vědkyně, která se snaží pomáhat těžce nemocným lidem, kteří už nemají žádnou naději. Je známá třeba tím, že propagovala léčbu kmenovými buňkami nemoci ALS, tedy amyotrofické laterální sklerózy. To je ta nemoc, kterou měl například Stanislav Gross. Jako respektovaná ředitelka Ústavu experimentální medicíny provedla řadu důležitých výzkumů, než ji v roce 2006 zničil. No, kdo? Ano, náš starý dobrý známý Jiří Drahoš, ten hodný, nekonfliktní, demokratický, slušný, skvěle se chovající kandidát na prezidenta, nyní kandiduje proti Sikové do Senátu na Praze 4 a pořád na ní kydá špínu, kudy chodí. Bude to hodně zajímavý souboj, protože Siková má Drahošovi co vracet. Drahoš rozjel v roce 2016 poměrně velkou akci proti Sikové. Žádali jí odchod z vedení Ústavu experimentální medicíny kvůli tomu, že v uvozovkách mohla poškodit etické jméno Akademie věd. Jak se ukázalo, nakonec to celé byla hystericky řízená akce právě Jiřím Drahošem, ke které využil například pořad, no, Reportéři České televize, pořad mé oblíbené České televize, kteří po jeho v uvozovkách kompru skočili. Sikové se na akademické půdě jednoduše bál a naprosto přefoukl její specifické experimentální metody. Ve finále celá kauza samozřejmě vyšuměla, nic, ale cíl byl splněn. Velký mediální humbuk řízený Drahošem zapříčinil rezignaci Sikové na místo ředitelky toho ústavu. Raději to položila, i když jaksi nerada. A teď podle Sikové jede Drahoš úplně stejnou dehonestační kampaň v senátních volbách na Praze 4. Tak jsem jen chtěl říci, že Eva Siková je jedna z nejlepších českých vědkyň, kterou máme. A Drahoš se nám vybarvil už dávno. V tomhle souboji já osobně tedy mám jasného favorita.